Fins demà! Revoluce v informačních technologiích je nedílnou součástí a hnací silou ještě mnohem závažnějších změn, které se daly do pohybu během 90. let minulého století. Někdy se říká, že pád železné opony a konec studené války s rozkvětem informačních technologií souvisí, a tento názor zní přesvědčivě. V 80. letech minulého století se významně začaly rozvíjet možnosti volné komunikace přes hranice států a autoritativní vlády měly stále větší problém kontrolovat přístup obyvatelstva k informacím. Jednostrané propagandistické státní mašinérii se v informační společnosti nedaří, zatímco jednostranná finanční propaganda ve stejných podmínkách vzkvétá mnohem lépe. Příčiny pádu komunismu jsou ovšem komplikované. Není však pochyb o tom, že rychlost změn s vývojem informačních technologií přímo souvisí. K pádu berlínské zdi došlo na přelomu 80. a 90. let, což je podle mého počítání začátek 21. století. Televize, telefon a internet jsou stále běžnější po celém světě. Jen několik kuriózních států, jako například Severní Korea, se pořád ještě snaží zuby nechty ochránit své obyvatele před impulzy zvenčí. Chlapecké gengy na ostrově Mauricius inspirují k násilné trestné činnosti filmy o Rambovi. Všichni obyvatelé světa o sobě navzájem získávají mnohem více informací a je proto stále těžší udělat si na dobu, ve které žijeme, nějaký jasný názor. Scény se mění příliš rychle, stabilita z doby studené války je pryč, politické rozdělení na levici a pravici přestává být zřetelné. Levice se uchyluje ke konzervatismu a nostalgii, přestože v uplynulých dvoustech letech bylo jejím historickým úkolem prosazovat změny. Politika v mnoha zemích se v poslední době daleko víc točí kolem formy a stylu, nikoli kolem skutečných myšlenek a vlastního obsahu politických prohlášení. Politické dělení vede podél linií, které nejsou ještě jasně vyznačeny. A historická levice hledá nová a přesvědčivá témata, za něž by mohla bojovat. Bipolární svět byl nahrazen světem, kterému už zbyl jen jeden pól. Ten má název tržní liberalismus a individualismus a ohání se termíny jako flexibilita, svoboda a otevřenost. Informací máme všichni víc než dost ale scházejí nám k ním spolehlivě třídící mechanizmy. Novou éru charakterizují dva mnohoznačné termíny – otevřenost a různorodost. Tato slova v hovoru obvykle vyznívají pozitivně, avšak zdání někdy klame. Typickým výsledkem otevřenosti je nejasná identita. Spoustě lidí přestává být zřejmé, koho vlastně vidí, když se ráno dívají do zrcadla. Národní příslušnost už v době globalizace pozbývá váhy, kterou kdysi měla. Pro mnohé představuje národnost irrelevantní a zastaralý pojem. Pohlaví zůstává v podstatě stabilní, ale nikdo už vlastně neví, co to znamená být muž nebo žena. Tyto role se proměňují rychleji, než stačíme sledovat. Objektivním měřítkem přestává být i věk. V seznamovacích inzerátech můžeme najít formulace typu mladík 40 let. Neustále vznikají nové pojmy pro kolektivní identity, z nichž některé svou podstatou kolektivnost vylučují: městská, hybridní, nomádská, globální identita. Není nutné si je ale pamatovat, tyto termíny jsou stejně přechodné jako fenomény, jež popisují. Nová doba je osvobozující i frustrující, fascinující i hrozivá. Vznikají nové formy zranitelnosti. Díky globálnímu rozšíření sítí se vše, od počítačových virů po syntetické drogy, vražedné zbraně i destruktivní myšlenky, rozmáhá mnohem svobodněji než dříve. Rozmnožuje se a může to mít nedozírné důsledky. Kdyby veškeré počítače selhaly, budeme bezmocně chyceni ve vlastní pasti. Je naivní představovat si, že se člověk vrátí zpět ke psaní husím brkem a vše bude jako dřív. Nová flexibilita v některých ohledech vlastně znamená ztrátu flexibility. Naší dobu charakterizuje nová politika, jejíž vztah mezi globálními a lokálními silami, mezi kořeny a novými impulzy, mezi tradiční kulturou a multietnickou realitou všedního dne, mění náš přístup k životu, který už nezapadá do starých schémat. Mnozí lidé se tak dostávají do existenciální situace, v níž mohou nebo musejí den ode dne měnit svoji identitu. Těmto lidem pak chybí stabilita a předvídavost a svoboda volby znamená nutnost volit neustále. Informační společnost můžete popisovat v tlustých knihách, ale možná stačí napsat, že těžiště světové ekonomiky se přesunulo z věcí na symboly symbolická ekonomika se mění závratnou rychlostí a vyžaduje nové formy organizace a větší flexibilitu než ekonomika průmyslová. Symboly se přemysťují snáze než předměty. Neomezený pohyb myšlenek zároveň znamená, že se jich mnohem víc snaží obsadit volné místo v našich hlavách, což vede ke zmatkům a k nejasné identitě. Dobu, v níž žijeme, charakterizují dvě revoluce, elektronická a multietnická. Obě vedou k tomu, že osobní identita přestává být spojena s tradicemi a kořeny, tedy s velkými souvislými příběhy. Kulturní mozaika multietnické společnosti se všemi svými hybridními formami, paradoxy, konflikty s napětím se velmi podobá rozkouskované, pestré, zmatené a nesouvislé záplavě informací, která je typická mimo jiné pro vícekanálové vysílání televize nebo pro internet. Obě způsobují proudění, pohyb a znejasnění hranic. Oddělují kulturu od vymezeného místa, lidi od jasných představ, kým jsou a čím se mohou stát, práci od pevného pracoviště, spotřebu od známých obchodních značek, vzdělání od hotových šablon, znalosti od standardních modelů toho, co znalost je a jak má vypadat. Minulost, celistvost, souvislost, to všechno se ocitá v ohrožení. Nové protiklady, které sebou přináší informační společnost, lze rovněž jen stěží umístit na osu mezi pravici a levici. Kulturní historii poslední doby můžeme pojmout mnoha rozdílnými způsoby. Některé se soustředují na vývoj myšlenek, jiné na rozvoj ekonomiky nebo politiky. Dá se ovšem začít i z úplně jiného konce lze například popsat posledních 200 let jako historie rychlostí a zrychlování. Je zvláštní, že na tuto dimenzi se literatura o globalizaci zaměřuje jen zřídka. Podivné je to proto, že globalizace v podstatě tvoří protějšek speciální formy akcelerace, která vede k tomu, že se prostorové vzdálenosti smršťují, případně mizí docela. Globalizace směřuje k posunutí časoprostorové osy. Přestává platit, že na překonání určité vzdálenosti je třeba určitého času. V mnoha souvislostech se čas rovná nule a jak říká jeden z teoretiků rychlosti, Paul Virilio, nyní žijeme v době bez spoždění. Když Virilio tuto větu pronesl, měl ovšem na mysli internet. Rozhodně nekomentoval dobu, kterou člověk stráví čekáním na taxík nebo na příměstský vlak v chaosu předvánočního osla. Globální telekomunikace založené na satelitním přenosu signálu jsou okamžité a nesídlí na žádné konkrétní adrese. Všechny body propojené pomocí sítě se ve skutečnosti nacházejí na jednom místě. Zároveň však každý jinde a vlastně vůbec nikde čas, pomocí něhož bylo možné udržovat odstup či naopak navodit blízkost, zmizel. Jedním z inspiračních zdrojů Viriliovi vědy o rychlosti a akceleraci je teoretik médií Marshall McLuhan, který se nejvíce proslavil svou optimistickou vizí globální vesnice. Virilio, jen šmeklahenu v optimismus zdaleka nezdílí, mluví spíše o globálním velkoměstě, které se vyznačuje anonymitou a dezintegrací, kde všichni komunikují se všemi a kde vlastně nikdo pořádně nekomunikuje s nikým. Jinými slovy, mluvíme o nadvládě času nad prostorem. Paul Virilio vidí i jasnou souvislost mezi akcelerací a nejistotou. Čím méně pomalého času má člověk na promýšlení svých rozhodnutí, na zvažování pro a proti a na získání přehledu, než se okolnosti opět změní, tím větší je riziko fatální chyby. Apokalyptické strachy ovšem raději přenechám jiným. Stačí mi fakt, že akcelerace v médiích a ve spravodajství, změny ve společnosti a proměnlivost kultury vyústily v politický život postrádající jakoukoli ideologii, kterému dominuje spíše mediální iniciativa, budování imič a komentování průzkumů veřejného mínění než dlouhodobé plány nebo zřetelné společenské modely. Rychlost je ovšem návyková látka. Zatím se o tomto zjištění veřejně nediskutuje, ale už je nejvyšší čas, aby se tak stalo. Rychlost nepříznivě ovlivňuje též pomalý čas. Ohrožuje jej tím, že zaplňuje veškeré prostoje. Za starých dobrých časů mohla odpověď na písemnou žádost přijít za týden, ale klidně také za měsíc. Na tom nebylo nic zvláštního. Ve chvíli, kdy člověk vhodil dopis do schránky, mohl se nerušeně vrátit ke své práci. Tato doba definitivně minula. Nyní se odpověď očekává v rozmezí několika hodin a nezřídka se stane, že adresát obdrží následující den identický e-mail. Odesílatel se zřejmě domnívá, že dopis nebyl na poprvé doručen, když na něj člověk ještě nezareagoval. Tohle vše ovšem nemíním jako útok na rychlou dobu. V oblastech, kam patří, je rychlost k nezaplacení. Je ovšem nakažlivá a má nepříjemné vedlejší účinky. Jestliže nechápeme, jak rychlost působí a o co nás ochozuje, nemůžeme ani chránit pomalý čas tam, kde ho potřebujeme. Rychlost má totiž vždycky navrh a pokud není regulována, rozpíná se

Žijeme v době, kdy místo ovesné kaše snídáme kukuřičné lupinky, elektronická pošta vytěsňuje papírové dopisy a horkou novinkou na mediální scéně jsou dvouminutové přehledy nejnovějších zpráv a jiné extrémně krátké pořady. Články v novinách se zkracují. Scény ve filmech jdou rychleji za sebou a čas, který nám zabere odpověď na elektronický dopis, klesá úměrně s množstvím e-mailů, jež dostáváme. Rychlost je narkotická látka, která způsobuje závislost. V kyně se občas přistihneme, že nám chybí tlačítko Fast Forward rychleji ku předu, ve Skandinávii lidé ztrácejí zájem o rychlobruslení a běžecké lyžování a přesedlali raději na explozivní sporty jako lední hokej nebo sjezdové lyžování. Jen když nevnímáme souvislosti, není důvod se kvůli takovému vývoji znepokojovat. Ovšem, akcelerace a zhušťování se rozmáhá ve všech sférách a má neplánované důsledky. Dobře to vystihuje jedna z parodii Monty Pythonova cirkusu, kde v takzvané soutěži zvítězí ten, kdo dokáže v jedné minutě podat zhrnutí průstova mnohadílného románu Hledání ztraceného času. A vítězem se stává dívka s největším poprsím. Inflace jako doprovodný je v tohoto zrychlování se tedy rovněž týká všech sledovaných oblastí. V hluboce kritickém a pesimistickém pojednání o ubohosti televize uvádí sociolog Pierre Bourdieu známý, ale zdaleka nezanedbatelný argument. Tvrdí, že rozkouskované televizní vysílání s rychlými střihy a bleskovou žurnalistikou vytváří intelektuální kulturu, která preferuje jistý typ účinkujících. Bourdieu jim říká fast singers, tedy rychlí myslitelé. Hrdina belgického kresleného seriálu Lucky Luke byl schopen tasit kult rychleji než jeho vlastní stín a Fassinkers myslí rychleji než kulka z toho kultu vystřelena za pár minut jsou schopni přesně vysvětlit, co je špatné na ekonomické politice Evropské unie, proč by si člověk měl vyhradit celé léto a přečíst si kantovu kritiku čistého rozumu, nebo objasnit původ vzniku rasistické pseudovědy. Ovšem mnozí z nejlepších myslitelů planety potřebují k zamyšlení a formulaci svého stanoviska delší čas. V naší úspěchané době tak zůstanou téměř neviditelní a ztrácejí možnost cokoliv ovlivňovat. Největším kapitálem politika se v poslední době stala mediální působivost, nikoli jasné politické poselství nebo ucelené myšlení. Z toho vyplývá, že slovo a vliv si udrží ti, kteří mluví rychlostí kulometu, používají velká písmena a tučné titulky, Rozhodně ne ti, kteří jsou skromní a systematiční. Co je na tom špatného? Máme ty, kteří mají dar myslet rychle a precizně, kvůli tomu zároveň podezírat? Krátce. Co je špatného na rychlém myšlení? No v zásadě nic, až na to, že určité myšlenky mohou vzniknout výhradně při pomalém uvažování. Johann Galting, obvykle nezdolný optimista, píše v nedávno vydaných memoárech o svých zkušenostech se studenty konce minulého století. Mnozí z nich jsou postiženi chronickým myhotáním obrazů. Skutečnost prožívají synchronně jako sled jednotlivých dojmů, nikoli jako dlouhé čáry vynoucí se časem kauzální řetězce, úvahy a dedukce. Člověku je třeba obojího, ale dnešní způsob života pomalu zabíjí schopnost myslet. Místo toho podporuje schopnost vidět, slyšet, ochutnávat a dotýkat se. Je to orgie smyslů, v níž pro intelektualitu nezbývá místo. Studium už není hlavní činností, nýbrž jen jednou z položek na dlouhém seznamu zážitků, které úhrnem utvářejí život mladého nezávislého člověka v městském prostředí. Studenti jsou stejně jako my obětí vertikálního kupení. Rozsah činností, které se studiem soupeří, se zvyšuje každý semestr. Vždycky se najde něco urgentního, co je třeba udělat dřív, než si člověk na šest měsíců sedne k fenomenologii ducha, k Hamletovi či něčemu podobnému. Všichni vysokoškoláci však vědí, že k řádnému studiu je potřeba dlouhé soustředění, ničím nepřerušovaný čas a také úzkost, dočasně snížená chuť k jídlu, problémy v milostném životě, roztržitost a odtržení od věcí pozemských. Takoví studenti existují i dnes, ale velká většina z nich už žije jinak. Když přijdou na konzultaci, jsou na cestě od někud či někam, mají široké spektrum aktivit, od návštěv klubů, poplacenou práci, sledování televize, surfování po síti nebo trávení volného času s přáteli. Chtějí lidi s dobou a upevňovat své pozice na pracovním trhu, nemohou si prostě dovolit několik let pomalého a poustevnického života. Přednost totiž vždy dostanou uchazeči, jejichž profesní životopis naznačuje široké spektrum zájmů a rychlé reakce. Tato nová situace v akademickém prostředí, tedy klesající mezní hodnota pomalu nabitých znalostí, také znamená, že už nelze počítat s tím, že nejnadanější studenti budou mít zájem o kariéru ve výuce a výzkumu. Univerzity se buď musí přizpůsobit trhu, což se při nejmenším v Británii a Skandinávii děje, a tempo výuky zrychlit, nebo se mohou nově definovat jako instituce, které jdou proti duchu doby a jsou stělesněním pomalosti, důkladnosti a soustředěnosti. Situace studentů je srovnatelná s tou mojí, především množstvím informačního šumu. Patří sem třeba odpovídání na e-maily, zvedání telefonů, archivace dokumentů, probírání papírové pošty, objednávání letenek, čtení nedomyšlených referátů a dalších byrokratických písemností a tak dále. Než je člověk schopen dát se do něčeho pořádného, musí udělat tisíce věcí, jež jsou naléhavější. Není tedy divu, že mnozí akademici se k plánovanému výzkumu nikdy nedostanou. Každý si totiž dokáže vyšetřit půl hodinku času, nikoli však pět let. Vzhledem k tomu, že nárůst v oblasti informací je mnohem rychlejší než růst počtu obyvatel, připadá jich na každého z nás stále víc a víc. V informační společnosti už není nedostatkovým zbožím železná ruda nebo pytle s obilím, ale pozornost cílové skupiny. Všichni, kteří pracují s informacemi, od hlasatelek, jež předpovídají počasí po univerzitní profesory, všichni soupeří o ty též vteřiny, minuty a hodiny života jiných lidí. Na rozdíl od hmotných předmětů informace nezmizí, když ji někomu předáte. Člověk ji má, poskytne ji někomu dalšímu, ale zároveň mu zůstane. To znamená, že každá společnost obchodující s informacemi má v podstatě sklad zboží, který nikdy nemůže být prázdný. Zboží však může zastarat a tím přestane být prodejné což se v poslední době stává čím dál tím častěji a rychleji. Pro příslušníky takové společnosti nejsou tedy nedostatkovým zbožím židle a stoly, šunka nebo vycpané bizoní hlavy, ale možnost ovládat, řídit vlastní čas. Zvenčí se nám neustále vnucují informace, jsou agresivnější a je těžší vyhnout se jim než třeba vycpaným bizoním hlavám. Boj o volné vteřiny je v plném proudu. Mezní hodnota nových informací se blíží nule a chce člověk vyzískat ždibec pozornosti, je tedy jednodušší, jestliže zabalí informaci do co nejmenšího balíčku. Ty malé balíčky se pak vrší jeden na druhý a rostou z nich věže, které dnes už dosahují málem na měsíc. Rychlé vršení takových kostiček miniaturní velikosti se rozšiřuje do nejrůznějších oblastí. Můžeme jmenovat třeba rytmickou taneční hudbu, World Wide Web, vícekanálové vysílání televize, žurnalistiku, vědu i výzkum. A je stále snadnější kombinovat kostičky dle vlastního uvážení. Tento proces lze jen velmi těžko měřit a ověřovat, výsledky je možné pouze pocitovat, zažít. Do velikánských věží se vrší víc a víc různých typů informací. Fungují jako kostky stavebnice Lego, v níž jednotlivé dílky vlastně nemají žádnou souvislost, pouze k sobě vzájemně pasují. Ovšem pasují také na kterékoliv jiné dílky. Slovo instantní znamená v mnoha jazycích okamžik. A není to díky fenomenálnímu úspěchu kávy firmy Nestlé že se slovo instantní stalo klíčovým pojmem pro pochopení naší epochy. Okamžik je prchavý, povrchní a intenzivní. Začneme-li žít pouze pro přítomný nebo i budoucí okamžik, přestaneme mít čas na takové kostičky stavebnice, které se dají použít pouze na konkrétních místech a ve spojení s jinými konkrétními dílky stavebnice. Všechno musí být kombinovatelné se vším a to okamžitě. Vstup do systému musí být snadný a vstupní investice nízké. Historie odkládáme stranou a proto se jako možný horizont ztrácí i budoucnost. Nakonec nám zbývá pouze jediný přeplněný, komprimovaný, nekonečný okamžik. Je jasné, že až k tomu dojde, dosáhne lidstvo jisté hranice. Lze si ovšem těžko představit, že by se to mohlo stát. Existuje přece mnoho univerzálních lidských zkušeností, které dávají smysl pouze délkou svého trvání. Ovšem v mnohých oblastech je tendence k extrémnímu zhuštění času nepřehlednutelná. U některých bychom to navíc zcela jistě nečekali, například u spotřeby, pracovního života či Formování osobní identity. akcelerující pracovní život naší doby skýtá flexibilitu, avšak snižuje pocit bezpečí. Richard Sennett ve své významné knize o vlivu ekonomie na způsob života a na lidskou osobnost popisuje, jak úspěšní aktéři hospodářského rozvoje 90. let, flexibilní, technologicky zdatní, pocítili vákuum ve svém osobním životě. Nemluví o dravých typech, kteří se ani nežení a mají podle zaběhaného mýtu zakrnělý společenský život, nýbrž o obyčejných lidech, kteří bojují o to, aby vůbec nějaký osobní život měli. Jsou zaměstnáni v sektoru finančnictví, webového designu, elektronického obchodu, reklamy, žurnalistiky a tak dále, tedy v oblastech, které před 20 lety buď ještě neexistovaly, nebo měli před nástupem počítačových technologií zcela jinou podobu. Senet popisuje lidi osvobozené od monotónní rutiny píchaček. Mají flexibilní povolání, hodně cestují, odesílají a dostávají spoustu e-mailů a pod nátlakem zhora mají svůj mobilní telefon neustále zapnutý. Několikrát se stěhovali z jednoho města do druhého, aby postoupili na kariérním žebříčku. Žijí v neustálém tlaku, že se mají vzdělávat, inovovat, měnit strategii, někdy i obratem o 180 stupňů. Většina netouží se vrátit zpátky k oné relativně stabilní, předvídatelné situaci, která byla tak charakteristická pro zaměstnanecký život o generaci dříve. Těší se z možností nové ekonomiky. A třeba, že jsou tyto věci rezervovány pro menšinu obyvatel planety, jejich počet stále narůstá a navíc je to menšina se značným vlivem ve všech západních zemích a mnoha východních. Přesto mohou mít potíže s tím, aby si udrželi povědomí o logice svého života. Nemálo z nich se dočká syndromu vyhoření ještě před svými 35. V dnešních novinách je článek o mladé ženě pracující v náročném povolání, jež zemřela zcela náhle nad diářem, který byl do posledního místečka plný. Podle odborníků rozhodně není sama, dokonce se uvádí, že stresem umírá ročně 10 tisíc Japonců. Když se na začátku 90. let objevil pojem práce doma, měli zaměstnavatele obavy z rizika, že zcela ztratí kontrolu nad tím, čím se zaměstnanci při práci doma zabývají. Druhá polovina 90. let však ukázala, že oprávněnější jsou obavy právě opačné. Nová flexibilita vede k tomu, že rozdíl mezi prací a volným časem mizí. Jeden ze zákonů rychlosti říká, že rychlý čas v konfrontaci s pomalým vždy vítězí. Není pak třeba příliš představivosti, abychom pochopili, že když se práce srazí s volným časem, zvítězí práce, nikoli naopak. Stále více lidí nemá nikdy úplné volno. Dokonce i když jsou na neschopence, odpovídají alespoň na e-maily. Důležitou součástí tohoto obrazu vytváří očekávání, že zaměstnanec musí být vždy dosažitelný. Naprostá dosažitelnost je nakažlivá. Když jeden začne, ať už jedinec nebo firma, musí se ostatní přidat, jinak v konkurenčním boji podlehnou. Ne, že by bylo všechno dříve lepší. Já sám bych nechtěl žít v mezivárečném období nebo v 50. letech. Nová flexibilita vytváří pravou svobodu. Hieratické modely jsou ve větší míře nahrazovány modely na bázi sítě, projektové práce, přičemž organizační struktura se podřizuje aktuálním úkolům a nikoli nákresu na stěně šéfovy pracovny. Aby podpořili samostatnost, kreativitu a iniciativu zaměstnanců, zavádějí některé podniky experimentálně jakési samořízení. To jsou úžasné věci. Ale negativní vedlejší účinky, jež nová ekonomika přináší, jsou evidentní. Především je to vysoká zranitelnost pro podniky i zaměstnance. Turbulence, změny rytmu a osvobození se od píchaček a zlatých hodinek od šéfa za věrnost firmě dává sice svobodu. Ale ukazuje se, že odvrácenou stranou svobody je prakticky vždy ztráta bezpečí. Současný životní styl favorizuje určitý typ osobnosti. Přizpůsobivost, otevřenost, výbušná energie, rychlost a oportunismus se oceňují finančně i jinak. Rodinný život je pomalý a proto také neodpovídá naší době. Více či méně časté střídání životních partnerů indikuje fakt, že tyranie okamžiku se prodrala i do intimních sfér života, bez ohledu na to, jakou morální známkou bychom tuto tendenci hodnotili. Stejně jako román, diplomová práce nebo tradiční televizní seriál, se manželství rozvíjí pomalým tempem, lineárně, kumulativně, prochází různými fázemi, z nichž každá nutně staví na té předchozí partneři procházejí dobrým i zlým, oba stárnou, mají své zvláštnosti, tloustnou, plešatí a mají vrázčité tváře. Občas se zdá, že v sousedově zahradě vyrostla krásnější jablka. Člověk ztrácí schopnost žít v daném okamžiku, protože myslí už na ten příští. Když leží práh k přechodu z jednoho manželství do druhého tak extrémně nízko, je jedním z následků třeba to, že mnozí určitou fázi vztahu vůbec neprožijí. Prostě proto, že začínají pořád od začátku. Zbušením srdce a nejistotou, znovu malé děti, znovu půjčka na byt, znovu tchýně a tchán, znovu nákupy v Ikea, znovu dohadování se o tom, jak se budou slavit Vánoce a tak dál. V tom světle je sériová monogamie nejlepším příkladem, jak má život tendenci stát bez pohnutí uprostřed šílených zrychlení na přelomu století. Chodíme zpátky na start, zas a zas, takže zrání představuje fenomen naprosto cizí. Manželství se ocitá pod tlakem tyranie okamžiku, neboť ta si žádá okamžité, instantní ukojení potřeb, stále nové okamžiky vzrušení, jež se stávají protipoly dějin, trvání a souvislostí. Tlak přichází z vnějšku i zevnitř. Rozvody jsou následkem toho, že rodinný život se stal jakýmsi zbytkovým rezervoárem času, který lze naplňovat nebo vyprazňovat podle toho, jakou činnost máme jinak na programu. Říkáme, že je to položka, kterou můžeme volně manipulovat. Logika okamžiku postihuje rodinný život velmi tvrdě, neboť se přetahuje s logikou rodiny. Rodinný život totiž není náročný na aktivitu nebo kapitál, ale je extrémně náročný na čas. Parodii zavání termín kvalitní čas, tedy ona čtvrthodinka, kterou prožívá plně zaměstnaný otec nebo matka každý večer mezi večeří a uložením do postýlky. V naší době, kdy muži a ženy zápasí v napjatém a náročném konkurenčním boji pracovního trhu, je na nejvýš obtížné najít takový životní rytmus, aby v něm mohla naplno rozkvést specifika rodinného života, jako jsou pomalost, organický vývoj nebo důvěrnost. Pod tyraný okamžiku se však rodinný život potýká ještě s dalšími problémy. Uvedu dva z nich. První má co dočinění s předáváním informací a týká se rodičů i učitelů. Když se kultura proměňuje tak závratnou rychlostí, jež nás podle mínění mnohých připravila o půdu pod nohama, co se má nová generace od staré naučit? Moudrost rodičů se automaticky za relevantní nepovažuje. Vždyť co může člověk narozený ve 40. letech naučit člověka, narozeného v 70. letech o počítačích a o jejich užití? Jak si může čtyřicátník myslet, že může 15 letého přiučit něčemu o nárocích multietnického soužití? A co vědí rodiče o tom, jestli je nutné navštívit Latinskou Ameriku předtím, než začnu studovat, a jak je důležitý počet SMS přátelům za hodinu, aby se člověk neocitl v sociální izolaci. Čím jsou změny rychlejší a hlubší, tím probíhá kulturní přenos mezi generacemi problematičtěji. Nebo Formulováno z jiné perspektivy, tím svobodnější jsou děti a mládež v utváření svých vlastních životních hodnot a obsahů. Trvání a kontinuita jsou poraženy. Spontaneita a inovace vítězí. Zda je to dobře nebo špatně, záleží na obsahu. Jen lidé, kteří neznají žádnou hodnotovou orientaci nebo si odvykli přemýšlet, věří, že inovace je pozitivní v každém případě. Plynové komory byly také inovací. Dalším problémem je extrémní uctívání mladosti a mladistvosti. Prakticky ve všech ostatních společnostech, kromě naší moderní, má zralost, dospělost, ano i stáří, vysoký status. Čestné místo ve společnosti a rozhodující hlas náleží dospělému muži nebo ženě matce, tomu, kdo má etablovanou pracovní kariéru a bezpečně stanovenou osobnostní identitu. V naší civilizaci jsou kult mládí a krize v přenosu informací dva nejvážnější symptomy tyranie okamžiku. Kultura jež nerespektuje zrání a stárnutí. Ztrácí představu, odkud přichází, a nemůže mít proto tušení, kam míří. Život v dospělosti se ve všech kulturách spojuje se s odpovědností, stálostí a plněním povinností. V mládí není člověk zaměřen jediným směrem. Pohrává si, chce vyzkoušet všechny možnosti, které se mu nabízejí. Ještě nestačil provést závazné rozhodnutí. Kdybychom to přeložili do slovníku odpovídajícímu klišé současné doby, pak je mladý nebo mladiství člověk vždy flexibilní, otevřený, připravený na nové úkoly. Kdo by nenabídl místo raději někomu takovému než těm, u nich je už zřetelná fixace životního stylu a kteří mají jasné priority. V nové ekonomice může být rozhodně pravda, aspoň v krátkodobé perspektivě, že v mládí tkví recept na úspěch. Ale v jiných oblastech, například v rodinném, kulturním životě, osobním vývoji, to může být katastrofa. Vždyť všeobecná tendence k volbě mladého šéfa prozrazuje, že značná část hospodářství je zaměřena mnohem víc na okamžik než na dlouhodobou perspektivu. Tržní ekonomika v tom jistě vidí smysl, aspoň krátkodobě. V kulturně-historických souvislostech to však vzbuzuje vážné obavy. Kniha, kterou jsem napsal, vycházela z tvrzení, že záplava informací v naší hektické době postupně zaplňuje každou skulinku. A hrozí tedy, že se život promění v hysterický sled překypujících okamžiků, kde nebude platit žádné před a po, kde zanikne rozdíl mezi tady a tam. V jistém smyslu se ocitá v ohrožení dokonce i tady a teď. Protože každý následující okamžik přichází tak rychle, že žít přítomností je čím dál tím těžší. Žijeme s pohledem upřeným k bodu, který bude následovat přibližně za dvě sekundy. Důsledky takové extrémní uspěchanosti jsou zdrcující. Tyranie okamžiku ohrožuje existenci minulosti a budoucnosti jako mentálních kategorií. Nacházíme se v době internetu, satelitního vysílání, televize s nesčetným množstvím programů, SMS zpráv, e-mailů a online nakupování. Ocitneli se člověk v pozici odesílatele, představuje nejvzácnější zdroj pozornosti ostatních. Ocitneli se ale v pozici příjemce, stává se žádaným zbožím dostatek pomalého, ničím nepřerušovaného času. V tom spočívá největší rozpor současné společnosti. Nenapsal jsem svou knihu o počítačích. Počítače s celou věcí samozřejmě úzce souvisejí, ale bylo by nespravedlivé svalovat na ně veškerou vinu. Je možné, že nám ekonomický růst a technologie šetřící čas a zvyšující efektivitu práce přinesly větší bohatství, umožnili pracovat výkonněji a volný čas věnovat vlastním aktivitám. Já osobně však mám už delší dobu neblahé tušení, že zároveň a možná ve větší míře způsobili pravý opak. Jak to, že máme času méně a nikoli více? Proč je tomu právě naopak, než by velel zdravý rozum? Jak je možné, že větší množství informací nevede k lepšímu chápání světa? Jak to, že ve společnosti, která je přítomností a blízkou budoucností posedlá, žádné pozitivní vize budoucnosti neexistují? Odpovědi na všechny tyto otázky souvisejí, jak jsem už naznačil, s příliš velikou komplikovaností špatného typu a se zrychlujícím se tempem změn v naší kultuře. Vraťme se ale ještě k fenoménům pomalého a rychlého času a musím přitom připomenout, že autor této knihy není ani romantický socialista, ani nostalgik, který sní o dávných dobách. Od počátku jsem zaujímal k informačním technologiím aktivní až nadšený postoj a informační věk považuji za důstojného nástupce industriální éry. Přesto se tento postoj jen zdánlivě neslučuje s hlubokou kritikou převládajících trendů naší doby. Pomalost se dnes podobá žadateli o azyl, kterému je odmítáno povolení k pobytu. Potřebuje tedy všeobecnou podporu, sociální výpomoc, finanční injekce z veřejných míst. Rychlost se ubrání sama. Není totiž nic tak konkurenceschopného jako právě ona. V souvislosti na tom, v jaké situaci se člověk nachází, si může pomalost chránit různými způsoby. Ale většina z nás se musí vědomně rozhodnout proto, že pomalost nedáme spolikat rychlostí. Tato rozhodnutí mohou ku příkladu vypadat následovně. Na e-maily budu odpovídat jen každé pondělí odpoledne. Každé úterý večer mám pevný program, jdu na ryby. Při cestě do práce budu mít vypnutý telefon i rádio. Ve čtvrtek a v pondělí čtu místo novin jen časopisy. Nemám telefonní záznamník. Když tam nejsem, tak tam prostě nejsem. Respektujte to, prosím. Než se podívám na novinky v mobilu, přečtu si po každé jednu báseň. Po pracovní době, tedy od půl páté do půl deváté, jsem s rodinou a nejsem pro nikoho dosažitelný. Žiji v okamžiku, ve kterém se mi zachce, a prosím, aby mě následující okamžiky neuháněly a netlačily ku předu. Aby pomalost přežila, vyžaduje řadu podobných osobních rozhodnutí a tréninkových programů, nejlépe takových, jež jsou zakotveny ve společenské struktuře. Naštěstí však přece jen nestojíme před výlučnou volbou mezi hektickým, uhoněným, akcelerujícím a přeplněným časem a časem klidným, lineárním, kumulativním, organickým na straně druhé. Informační technologie budou v dohledné budoucnosti zcela dominovat celé společnosti. Budou ovlivňovat všechny, vyjíma skupiny lidí, kteří se rozhodnou být proti. Záměrem by mělo být nalezení harmonie uprostřed světa, jenž je dostatečně prostorný a velkorysý, aby mohl zahrnout oba póly až bude člověk na smrtelné posteli. Stěží bude litovat, že odeslal málo e-mailů, zúčastnil se nedostatečného množství schůzí, soustředěně nesledoval nekonečné telenovely, zaregistroval příliš málo reklamních kampaní na Coca-Colu, nebo se málo pohyboval v kyberprostoru. Když se zeptáte, na čem lidem doopravdy záleží, odpovídají nejčastěji, Nejdůležitější pro mě je soužití s přáteli, rodina, dělat něco pro ostatní, zážitky v přírodě nebo abstraktněji poznání, pochopení. Tyto výroky je třeba brát vážně. Jsou jistě míněny upřímně. Já nechtěl mluvit o útěku nebo o nouzových východech. Spíše o tom, jak jevy naší doby rozumně propojit. Proč by harmonie měla zůstat nedosažitelná? Beze všeho uznávám, že vedlejší účinky informačního věku se neprojevují ve stejné intenzitě. Ne každý si myslí, že čas dnes probíhá rychleji. Na světě je hodně lidí, dokonce i v naší části světa, kteří naopak pocitují rychlého času nedostatek. Vezměte si například nezaměstnané, nebo vězně, nebo ty miliony chuďasů. A většina lidí žije klidně a spořádaně. Nepřeskakuje z webových stránek k e-mailům, ze schůze na seminář, z automobilové zácpy k termínům a uzávěrkám. Najdou si čas vzít si do ruky knížku a fajfku, chodí na dlouhé meditativní procházky a berou život s nadhledem. A přesto kategoricky trvám na všech svých předcházejících závěrech. A ještě něco. Rychlý čas je skutečně úžasný, pokud se ho dobře používá. Ještě nikdy nemělo tolik lidí možnost prožít tolik dojmů a věmu jako dnes. Kritikové, kterým se tato možnost nelíbí, zapomínají, že napínavé počítačové hry, hektické cesty do cizích zemí plné neočekávaných zážitků, bezcílné proklikávání internetem nebo krátká spravodajská rezime mohou mít a také mívají svou hodnotu. Pro mnohé jsou jedinou alternativou. Proti gustu žádný disputát. Tolik věcí se s úspěchem dá odbít rychle. V neposlední řadě rutinní záležitosti, jako objednat si letenky nebo vyjet nahoru výtahem. Většina z nás neplánuje ponořit se do studia povrchní červené knihovny nebo aromatických vlastností instantní kávy. Stejně malý užitek má člověk z toho, když sáhne po zkrácené verzi díla Průstova nebo Málerova. Mnohé věci, které děláme, jsou smíšením obého, rychlého i pomalého času. Jeden můj kolega se při přednášce sám přerušil otázkou, jak dlouhou dobu potřeboval na přípravu svého vystoupení. Něco mezi deseti minutami a třiceti roky, odpověděl si a pokračoval v přednášce. Existují ostatně také činnosti, jež jsou sice zařazeny mezi rychlé, ale můžeme je s úspěchem přeřadit mezi pomalé aktivity. Třeba taková služební cesta. Člověk, který si při ní čte nebo poslouchá hudbu, má méně žaludečních vředů než ten, kdo celou dobu sleduje minuty spoždění oproti jízdnímu řádu. Pomalý čas není to též co hodně času. Přečíst a pochopit středně dlouhou báseň nezabere více než pár minut, ale je to třeba udělat pomalu. Rychlé pročítání se hodí například pro filtrování velkých objemů textů, při hledání nějakého odstavce nebo konkrétních údajů. Ale ten, kdo hledá seznam hesel, když dostane do ruky nový román, je už profesionálně vychýlen. Některým z nás by prospělo, kdyby si několikrát za den řekli, že lidé dělají leda co z podivného a o většině věcí ani vědět nemusím, i kdyby byly zajímavé. Je však zapotřebí mít efektivně fungující filtry, jež se skládají ze vkusu, hodnotové orientace, zájmu a intuice. Všechny tyto vlastnosti ostatně musíme získávat pomalu. Ale nestačí apelovat na dobrou vůli jedince. Dobrá vůle je zadarmo a dobrovolná, takže bude dříve nebo později spolknuta systémem. Můžeme snadno a vlastně taky zadarmo pozvednout ukazováček a kázat, že bychom měli stát mimo hlavní trendy, méně sledovat ohlupující televizní programy a místo toho číst pořádné časopisy. Nepsat tolik mailů a vypínat mobil, cestovat spíše vlakem než letadlem a nespěchat, když jsme s dětmi nebo starými lidmi. Některé z takových rad nemají větší cenu než papír, na němž jsou napsány, a navíc mají také své hranice. Aby společnost zmírnila vedlejší účinky informačních technologií, musí si vytvořit odpovídající priority. Pomohlo by, kdyby si politikové, byrokraté a průmysloví šéfové uvědomili, že máme úžasnou šanci získat to nejlepší z obojího, z rychlého i pomalého světa. A že vypuštěním kteréhokoliv z nich ztrácíme nenahraditelné hodnoty.